Hezký den, vážení diváci, vítám vás u zpravodajství třetího týdne roku 2021, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Aktuální stav očkování proti COVID-19 ve Strakonicích. Desátnice Denisa Fronková pomáhala s covidovými pacienty v Praze. Schmidingerova knihovna umožňuje bezkontaktní půjčování knih. Centrální rezervační systém na očkování proti koronaviru byl spuštěn minulý týden. Zatím se týká seniorů nad 80 let a nadále prioritně zdravotníků a lidí pečující o seniory v sociálních zařízeních. Od 1. února se budou moci do systému zaregistrovat i ostatní věkové skupiny. O aktuálním průběhu očkování ve Strakonicích a výhledu na další týden nás informoval ředitel nemocnice Tomáš Fiala. Ve Strakonické nemocnici jsme s jejím ředitelem Tomášem Fialou natáčeli v pátek 15. ledna, tedy 12. den od zahájení očkování. Jsou na očkování prakticky všichni zdravotničtí zaměstnanci, kteří o to projevili zájem. Je naočkováno asi 70% praktických lékařů, terénních specialistů, sester a vůbec zdravotníků starajících se o covid pozitivní pacienti, kteří nepracují v nemocnici, a především naše výjezdní týmy vyjíždějí do ústavu sociální péče, do Mačkova, do Oseka, do Blatné, do Vodňan, do Alzheimer centra a tam očkují podle předem připravených plánů. Ve Strakonicích se daří očkovat podle domluvené strategie. Zatím očkují nemocnice. V jižních Čechách zatím neočkují praktici, ani ostatní lékaři, ani terénní specialisti. Očkují nemocnice jak ve svých prostorách, tak je to i ve Strakonické nemocnici, kde je to v prostorách infekční ambulance primářky Kotišové, ale ten výjezdní tým vyjíždí vždycky na přesně stanovené lokality. Rezervační systém se rozjel 15. ledna, i když s počátečními obtížemi. S registrací a rezervací termínu na očkování v centrálním rezervačním systému pomáhá Jihočeská infolinka. K tomu ve Strakonicích s registrací pomáhá i asistent senátora Tomáše Fialy Ladislav Havel, který sídlí v cestovní kanceláři na zámku. Dává k dispozici mobil 603 807 273 a bude prostě, řekl bych, obyvatele, kteří nemají přístup k internetu nebo mají problémy s chytrými telefony, chce pomoct registrovat. Strakonští zdravotníci do soboty 16. ledna naočkovali celkem 1500 lidí. Ve třetím a čtvrtém lednovém týdnu už budou přeočkovávat ty, kteří byli očkováni v prvních lednových dnech. Potom, až proběhne ta druhá vakcinace, tak občané si budou moci stáhnout z webu na základě i toho rezervačního systému certifikát, jakési potvrzení o provedené vakcinaci. Bude jim to moct stáhnout i třeba jejich praktický lékař. V tomto týdnu potřebují ve Strakonicích asi 1000 vakcín, aby doočkovali všechny nahlášené zájemce, včetně posledních zdravotníků z terénu. Problém ale může nastat, pokud se zpomalí tempo dodávek vakcín, jak na to minulý týden upozornil jihočeský hejtman Martin Kuba. V době natáčení naší reportáže měli ve Strakonické nemocnici 47 covid pozitivních hospitalizovaných pacientů a 10 zaměstnanců v karanténě. Volná kapacita lůžek pro pacienty s covidem se pohybuje kolem 40%. Strakoničtí vojáci bojují s koronavirem na všech frontách. O covidové pacienty v Ústřední vojenské nemocnici v Praze se několik týdnů starala desátnice Denisa Fronková, která se musela vyrovnat i s úmrtím lidí.
Strakoničtí vojáci pomáhají v nemocnicích, domovech pro seniory, působí v odběrových týmech a darují i rekonvalescentní plazmu, která se podává pacientům s těžkým průběhem onemocnění COVID-19. O covidové pacienty se několik týdnů starala i desátnice Denisa Fronková, která se během svého působení v Ústřední vojenské nemocnici v Praze musela vyrovnat i s úmrtím několika lidí. Spíš jakoby je tam těžký vidět to, že ten člověk se nějak trápí, že ho to bolí, že má horečky nebo takovéhle věci, ty okolní. A jakoby ještě ta izolace toho, že tam nemůže za ním rodina a to. Takže to je, si myslím, horší, než vidět přímo tu smrt. Spolu s dalšími vojáky se v nemocnici snažila zastoupit chybějící ošetřovatelský personál. Pomáhala s rozvážením a podáváním stravy, asistovala při hygieně a polohování pacientů. S těma pacientama se manipuluje hodněkrát za ten den, s každým pacientem minimálně 8krát se polohuje a tak podobně. Takže ta manipulace z té postele, a když si sedá a podobně, tak je to jakoby, nevím jak to říct, je to náročný jako fyzicky, protože vy jim pomáháte, některý musíte úplně zvednout a podobně. Takže nás naučili ty triky, jak si to usnadnit a tak. Výpomoc v nemocnici byla pro vojákyni, která u strakonického útvaru slouží jako řidička, velkou životní zkušeností. Dívám se na to tak, že ten koronavirus by se neměl podceňovat, hlavně u starších lidí, protože opravdu pro ně je to hodně nebezpečný. To je první věc. Jako druhá věc je, že když vidím, že v tom věku, jak ty lidi dopadají, tak si to chce užívat toho života. Prostě plnit si svoje sny a jednat tak, aby nám to potom ve stáří nebylo líto. Jako třetí asi ta práce těch pracovníků. Oni to tam opravdu nemají lehký a vážím si jejich práce a myslím si, že se drží dobře zatím. Aktuálně k 12. lednu bylo nasazeno celkem 45 strakonických vojáků, kteří pomáhají v Ústřední vojenské nemocnici Praha, v nemocnicích Ostrov, Stot, Mladá Boleslav, Ústí nad Labem, v domově pro seniory v Prachaticích a působí také v odběrovém týmu v Praze. Schmidingerova knihovna v době pandemie na své čtenáře nezapomíná. V době stále přísných protiepidemiologických opatření jim umožňuje bezkontaktní výdej a příjem knih. Schmidingerova knihovna ve Strakonicích i přes své uzavření umožňuje svým čtenářům půjčovat si knihy formou bezkontaktního výdeje a příjmu. No tak my teď v tom 5. stupni protiepidemického systému máme dovolen pouze bezkontaktní výdej a příjem knížek. Ten příjem knížek probíhá prostřednictvím Biblioboxu na Pavlači tady knihovny na Hradě a ten výdej jsme, nakonec se nám podařilo ho nějakým způsobem vymyslet, takže skutečně čtenář nepřijde s knihovníkem vůbec do kontaktu, ale je lepší, když si knížky objedná teda předem. Bezkontaktní výdej předem objednaných knih naleznou čtenáři na oddělení pro dospělé v hlavní budově knihovny na Hradě nedaleko známého Biblioboxu. Způsobů, jak si předem objednat knihy, je několik. Ty možnosti jsou tři. Máme je uveřejněné na webových stránkách knihovny, máme je i na vývěskách tady po Strakonicích. Buď si čtenář zavolá telefonicky, nebo napíše e-mail prostě se svým požadavkem, nebo může i přímo přes náš online katalog. Nebo ještě vlastně využít formulář objednávky knih, který jsme připravili. Přes pokles návštěv, ke kterému kvůli uzavření knihovny pro veřejnost zákonitě dochází, je mezi lidmi o půjčování knih zájem. Docela chodí, docela se o to říkají, ptají se, protože je vlastně pololetí školní, děti dohání povinnou četbu. Máme samozřejmě taky požadavky od deváťáků a maturantů, kteří prostě potřebují literaturu číst a ty elektronické knihy ne každého uspokojí, i když samozřejmě ta nabídka taky existuje a taky máme na webu. A i když je v tomto období vyšší zájem o knihy naučné, čtenáři nadále vyhledávají i tradiční beletrii. Ale samozřejmě i zájem, a to nejen z řad seniorů, ale napříč populací o knížky beletristické, protože lidi si potřebují v této situaci a v této době trošku zlepšit náladu. Bezkontaktní službu pro čtenáře ale nebylo možné uskutečnit na všech odděleních Schmidingerovy knihovny.
Ten bezkontaktní výdej bohužel nejde zařídit někde jinde než na hlavní budově, takže ten je pouze tady na Hradě, ale doufáme, že až se přesuneme zpátky do čtyřky nebo až bude tady možné výdejní okno, tak ho zprovozníme na všech těch odděleních, takže bude i na pobočce, bude na dětském oddělení a na čítárně. Schmidingerova knihovna také rozšířila provozní dobu bezkontaktního výdeje knih. Objednané a rezervované knihy si čtenáři mohou vyzvedávat každé pondělí, středu, čtvrtek a pátek od 8 do 18 hodin a dále každé úterý od 10 do 15 hodin. Máme za sebou rok 2020, celosvětově poznamenaný COVID-19. O co nás ochudil a čím nás naopak obohatil? Ptáme se známých osobností v naší lednové anketě na pokračování. Když zabrousím trochu do té roviny pracovní, tak ten minulý rok byl skutečně pro naše muzeum velmi, velmi problematický. Víte, ono dělat programy pro lidi a veřejnost a nemít s nimi ten přímý kontakt, přímý styk, zpětnou vazbu je strašně, strašně těžký. A tohle nemůže nikdy nahradit žádná sociální síť, byť by byla sebelepší. A zvlášť ta starší generace prostě s tou sítí neumí dobře zacházet. Takže je o mnoho ona i my ochuzeni. Samozřejmě, že ten rok přinesl problémy s rekonstrukcí v tom smyslu, že ve firmách pracují lidé a ty lidé nejsou nesmrtelní a nejsou imunní vůči nemocem. Takže i COVID-19 virus tady si zařádil a nám přinesl řadu problémů a mě mnoho bezesných nocí. Pokud bych mluvila v rovině osobní, tak mě ten minulý rok vlastně oloupil o moje cestování a poznávání mimo hranice České republiky, co mám velice ráda. A taky mi strašně schází naše společné a pravidelné setkávání s kamarády a přáteli, když jsme každý víkend vyráželi s holčičkama tady do okolí a poznávali zase ten náš malý region. No a v neposlední řadě virus COVID-19 přinesl v mém životě i tu oběť nejvyšší. To znamená, že se hodně přiblížil i k tomu našemu blízkému rodinnému kruhu. No a naopak, v čem byl pozitivní, co mě přinesl, tak víte, já už si naprosto stoprocentně vážím toho přání pevného zdraví, protože si myslím, že ten rok nám ukázal, že to zdraví je opravdu tou devizou nejvyšší, kterou člověk má. A potom také myslím si, že dokážu mnohem lépe ocenit právě kamarády kolem sebe, dobrý pracovní kolektiv a i samozřejmě dobré rodinné vztahy. Protože když to člověk má, tak je to opravdu výhra v loterii. Protože ten minulý rok a on bude i letošní rok opravdu prověřovat ty lidské charaktery. No a co bylo pro mě nejkrásnější, co mi ten rok přinesl, je plnění mých babičkovských povinností, kdy opravdu jsem měla neuvěřitelné zážitky se svou malou vnučkou, které si opravdu užívám. A to je z našeho zpravodajství třetího týdne vše. Redakce Strakonické televize se vám prioritně snaží přinášet co nejvíce pozitivních zpráv z města i nejbližšího regionu a zprostředkovávat setkávání se zajímavými lidmi. Věříme, že tomu tak bude i v tomto roce, ve kterém vrátit splašený COVID-19 do normálních mezí záleží i na odpovědném chování každého z nás.